Vážení diváci, vítám vás v sále Městské knihovny v Praze, kde momentálně stojím s paní doktorkou Kateřinou Cajdhamlovou, která si pro nás připravila dvě přednášky na téma komunikace. A je mi potěšením, že přijala naše pozvání. Vy se můžete těšit na tyto přednášky 3. a 10. května, kde je budeme vysílat v 8 hodin. Takže předávám slovo a přeji pěknou podívanou, ať se dozvíte co nejvíce zajímavých informací, které vám v životě pomohou. Děkuji. Já moc děkuji za přivítání. Sundám roušku a jdu na to. Dobrý den. Mým úkolem dnes je povědět vám něco o komunikaci jako takové a o nějakých jejich úskalích. Takže začneme, koukejte se a když vás něco napadne, tak budu ráda, když mi pošlete nějaké dotazy. K slovo komunikace se používá poměrně často. Komunikace je vedení rozhovoru, vyjednávání, domlouvání se. Komunikace je dokonce i mlčení. Zkuste si představit komunikaci jako takovou silnici od někud někam a od jednoho k druhému. Důležitá věc, která v té komunikaci platí a možná vás překvapí, že pocity, které máme, nedokážeme druhému příliš vysvětlit, proto se říká, pocity jsou nezdělitelné, ale ty pocity jsou na nás vidět. Takže když někdo zrudne, tak my vidíme, že zrudnu, my jenom nevíme, proč zrudnu, a musíme mu věřit, jestli on zrudnu, protože se stydí a řekne, já se stydím, a nebo že se rozčílil a řekne, já se zlobím. To je jeho pocit a vy mu ho zkuste nevyvracet, ale berte ho jako informaci. Je to informace, kterou vidíte a můžete si ji ověřit. No a informace, je nepřenosná, což teda teď zní, jako že vám chci říkat o něčem, co vlastně nejde dělat. Pocity jsou nezdělitelné, informace je nepřenosná. Ono totiž, když já vám něco chci říct, tak vy musíte být tamhle na té druhé straně. Musíte poslouchat. Musíte se snažit porozumět. Neboli v té naší komunikaci já se snažím něco sdělit, a vy se snažíte to, co já vám říkám, nějak pochopit. To znamená, že komunikace je spolupráce na předání informace. Co vy s tou informací budete dělat, to já už neovlivním, to ovlivníte vy. Takže máme tady nějakého mluvčího, to jsem já, ten se snaží předat informaci, a pak je nějaký příjemce té informace, čili posluchač. A ten se tu informaci snaží převzít. A mezi nimi je zpětná vazba. A pokud vedeme rozhovor, tak se to střídá jako ping-pong. To znamená, jeden mluvčí předá informaci, druhý ji chytí a zase pingne svoji informaci jako mluvčí tomu původnímu mluvčímu, který je nyní příjemce. Dalším krokem, který chci, udělat, je definice, co to vlastně ta komunikace tedy je. Čili je to soubor slovních sdělení, jsou to jakási slova, ale zároveň mimo slovních signálů. Zároveň postojů a projevů, kterými se snažíme dorozumět. E, možná vás překvapí, že těch mimoslovních signálů je zhruba třikrát tolik než těch slovních. To znamená to, jak mluvíme, jakým tónem, jak rychle, jak se přitom tváříme, jestli udržujeme oční kontakt nebo ne, jestli koukáme nahoru nebo dolů nebo stranou. To všechno jsou signály, které ten druhý vnímá a podle nich se orientuje. Dokonce i to, jak rychle mluvíme, jak jasně mluvíme, jakou řečí mluvíme, to znamená v jakém jazyce, a jestli mluvím takhle a říkám, no jasně, a nebo jestli hovořím takto a říkám, musíte si pamatovat, že takhle to je správně, tak tyhle ty různé typy komunikace ve vás vyvolávají různé pocity a vzpomínky na nějakou minulou komunikaci z dávných dob a ta minulá komunikace může tu současnou výrazně znesnadnit anebo dokonce i přerušit. Ta slovní komunikace, ta vyjadřuje naší osobnost, náš styl, jak umíme gramatiku, a také, jakých pravidel se držíme. Většinou e, dodržujeme jakási nepsaná kulturní pravidla a zvyklosti. A tohle je velmi podstatné, zejména když cestujeme, tak my bychom si ta nepsaná pravidla měli někde přečíst. Protože věřte mi to nebo ne, vždycky někdo narazí v cizí kultuře na něco, co někde někdo napsal, ale on si to nepřečetl. Ti, kdo to v té kultuře dodržují, ty to napsané mít nemusí, protože se to učili od malička. Od svých rodičů, od svých vychovatelů a od dalších lidí. A velmi důležitá věc. Komunikace je i, když neodpovíme, uděláme pauzu, nebo prostě se sebereme a odejdeme. Tady na to platí pravidlo, že i dopis, co nepřijde, je sdělení. Například nemám zájem. Nebudu s tebou mluvit. I když se urazíme, zmlknem, je to komunikace. Protože dáváme najevo mimoslovními způsoby svůj nesouhlas. A není tolik podstatné, kdo a co říká, ale je hodně podstatné, jak a proč to říká. A také někdy, komu to říká. Takže my máme nějaký obsah té komunikace, čili máme jakési, co chceme sdělit. A potom máme nějakou formu, to znamená, jak to říkáme. A potom máme také nějaké posluchače, to znamená, komu. A máme my nějakou roli. Například já teď tady jsem jakýsi přednášející, a nemám tu žádné posluchače, protože je situace pandémie, to znamená, já přednáším prázdnému sálu, což je pro mě trošku těžké, protože já nemám tu zpětnou vazbu. Já vás nevidím, jak zíváte, jak vás to nudí, případně jak přikýváváte a říkáte, jo, jo, to je přesně ono, což mi chybí. Takže já se snažím si vás představit. A snažím se um, to říkat tak, abyste mi doufám rozuměli. Další věc, co se velmi týká umění komunikace, je pozorovat, to znamená, to je to přesně, co mi chybí, a zároveň naslouchat, naslouchat tomu, kdo mi co odpovídá. To znamená, co mi on na to, co já mu říkám, říká pro přednášejícího je frustrující situace, když nepadnou žádné dotazy. A já tedy doufám, že pokud vás něco napadne a dotaz jste zatím neměli čas nebo chuť položit, takže položíte dotaz po téhleté přednášce. Máte na webu kontakt na mě a já pokud to zvládnu, tak vám ráda odpovím. Říká se, že na každou komunikaci je dobré se připravit. Někdy se vám stane, že vás někdo zaskočí, tak je úplně v pořádku říct: Já si to musím promyslet, můžeme se k tomu vrátit zítra nebo aspoň za hodinu. A pak je důležité jenom jednou mluvit. Říká se, dvakrát měř jednou řeš a u komunikace to platí dvojnásob. Protože slovem můžeme ublížit, slovem můžeme zmást, a špatně volené slovo, jako šíp, který jsme vystřelili, dost často nejde vrátit. Tady máte ta úskalí, to znamená, co nám může komunikaci usnadnit anebo zase naopak stížit. Tak už jsme hovořili o tom, jak to je forma. Potom jsme mluvili o tom, co to je ten obsah a pak máme ještě nějaké dobré podmínky a nějaké souvislosti. Takže když si představíte komunikaci jako dárek, tak tou formou je ten obal, tím obsahem je ten dárek a ty podmínky a kontext je, v jaké situaci já to tomu člověku předám. Tak když si představíte, že předáváte briliantový prsten zabalený ve špinavých novinách a strčíte to někomu mezi dveřmi, no tak se může stát, že to zahodí a přijde o ten váš diamantový prsten. A zklamání můžete být oba. Zase naopak krásně zabalený, s velkou pompou předaný kýč, nebo nějaká zbytečnost může vzbudit veliká očekávání a výsledkem je velké zklamání. To znamená, obsah, forma, podmínky a kontext vaší komunikace by ideálně měly být v souladu. Právě proto je důležité se na to připravit, vědět, co chci sdělit, komu to chci sdělit, vybrat si správné podmínky a zaručit aspoň takto ze své strany, že ta komunikace bude předána tak, aby pokud ten druhý bude spolupracovat, tak aby bylo dosaženo výsledku. Je tam složité slovo kontext. Co to vlastně je ten kontext? Kontext je souvislost, v jaké danou věc sdělujeme. Je to poměrně důležité, protože my komunikujeme z určitého hlediska a ty. Okolnosti, za kterých komunikujeme nebo něco sdělujeme, mohou výrazným způsobem změnit obsah toho sdělení. To znamená, pokud například se omlouváme, že se někam nedostavíme, tak je lepší to udělat preventivně. Protože když se někam nedostavíme, to je ten dopis, který nepřišel, a někdo na nás čekal tak už většinou pouhá omluva nestačí. To znamená, ten kontext, to je právě to, jestli mluvíme ve společnosti, jestli mluvíme v zaměstnání se šéfem, nebo sami zaměstnanci mezi sebou, jestli hovoříme v rodině a jestli mluvíme s milovanou tchyní, anebo s problematickým manželem. To znamená, my si toho kontextu musíme být vědomi. Jinak budeme komunikovat, pokud jsme na poště a jsme tam jako zákazník, a jinak budeme komunikovat, pokud jsme na poště a jsme tam jako pošťák. Takže v té dané komunikaci je důležitý kontext, který omezí, co říkat můžeme, komu to můžeme říkat, jestli to máme říkat první, jestli se máme víc ptát nebo víc souhlasit. To znamená, kontext může vyznění té komunikace výrazným způsobem proměnit. E, tady vlastně říkám něco o pravdivém sdělení, protože je tu napsáno, že kontext změní pravdivé vyznění sdělení. To pravdivé je v uvozovkách, protože s tou pravdou je to takové vachrlaté. Každý má svoji pravdu, Každý tu svou pravdu má za jedinou pravdu a každý té své pravdě rozumí. To znamená, to, co já si myslím, to je určitě pravda. A jestli vy tomu nerozumíte, tak to máte smůlu, protože já tomu rozumím. E, další, k čemu je kontext důležitý, je, aby to sdělení bylo pro toho příjemce užitečné, tak já to musím říct ve správné souvislosti. Uh, užitečnost sdělení poznáte, když se to nepodaří. Takže si představte, že přijdete na poštu a chcete poslat nějaký balík a teď té paní za přepážkou začnete sdělovat, jako kdyby to byla vaše kamarádka, komu to posíláte, co v tom balíku je a jak se na to babička těší. V podstatě zdržujete. A ta paní může zareagovat velmi nepříjemně, může se začít plést, ti lidé za vámi se vstekají, protože vy tam vyprávíte nějaké blbosti. A přitom vlastně vy se jenom snažíte přátelit. To znamená, ten kontext omezuje dokonce i do jakých detailů my to sdělení sdělujeme. Takže je důležité vědět, teď jsem tady na poště, teď jsem zákazník, mám dát balík, mám říct, jestli to váží tolik a tolik, jakou to má cenu, a jestli to zaplatím kartou a mám jít pryč. Nic jiného se ode mě nečeká. A všechno ostatní je navíc a tu komunikaci to jenom komplikuje a stěžuje. Potřebujeme, pokud se bavíme o kontextu, znát souvislosti, to znamená, co předcházelo, co pokračuje, co je teď a tady a co bude následovat, měli bychom mít nějakou zkušenost. Zkušenost se získává praxí a chybami se člověk učí. S těmi chybami v daných kontextech je to tak, že pokud se stane jedna chyba, tak jako by nic. Pokud se stane druhá chyba, bylo by dobré s někým to probrat. A pokud se chyba opakuje, tak už bychom si měli nastudovat pravidla a naučit se, jak to v daném kontextu chodí. Je spousta lidí, kteří zejména v partnerské komunikaci, častěji to bývají ženy, používají takové sdělení. Já mu to říkám po prvý, a on to pořád nechápe. No tak to znamená, že to pravděpodobně ta dáma zbytečně opakuje, protože pokud něco opakuju po a ten druhý to neustále nechápe, no tak já se musím zastavit, zeptat se, co nechápeš, co ti na tom není jasné a odpovědět na doplňkové otázky. Protože jinak to znamená, ona si stále vede svou a já ji už neposlouchám. To znamená to, že my chceme předat komunikaci, informaci komunikací, ještě neznamená, že ten druhý je ochotený převzít. Měli bychom mít představivost, to znamená dokázat si představit širší souvislosti toho, co děláme a říkáme, a případné důsledky. E, říká se, že se nemáme ptát, když nechceme znát odpověď. Spousta lidí se ptá, aby se ujistili, že jejich strach je zbytečný. Ale ve skutečnosti se ujistí, že jejich strach byl oprávněný, a potom trpí důsledky toho, co se dozvěděli. To znamená, pokud se něco nechcete dozvědět, tak se neptejte. A pokud se zeptáte, počítejte s tím, že se můžete dozvědět něco, co se vám příliš nebude líbit. Ale ptali jste se, tak se neptejte. No a důležité je vědět, jaká je moje role a jaký je smysl toho děje. To znamená, co nám to tu probíhá, kdo jsem já, co chci sdělit, komu to sděluju a jakým způsobem a funguje to a jaký mám cíl a dosahuju ho. Takže vidíte, že komunikace vyžaduje, abych já věděla, co dělám, věděla, co říkám, komu to říkám, jak to říkám a hlavně, abych si všimla, že mě někdo neposlouchá. Což já si teda všimnout fakt nemůžu, protože tady je pusto a prázdno. Tak já jenom doufám, že mě posloucháte a že vás to pořád baví. Problém nastává, když my si tu souvislost a ten kontext popleteme. Aby se vám to dobře představilo, tak takový běžný kontext já nevím, co to dneska pořád mám s tou poštou je, když vám pošťák nese psaní. Tak co všechno se může stát? Tak například vy očekáváte, že vám přijde balíček od babičky, ale přijde vám upomínka anebo papír s červeným pruhem z úřadu, že jste nezaplatili daně. To znamená, vy máte zklamání z toho očekávání, které bylo vlastně mylné. Můžete mít špatné zkušenosti s pošťákama, kteří vám vlastně vždycky hodě jenom tu upomínku, ať si jdete na poštu. To znamená, vy už preventivně můžete chudáka pošťáka, který je ten jediný poctivý, Strašlivě seřvat, že ta pošta je hrozná, že oni nikdy nedonesou tu zásilku a vždycky vám to jenom hodějí do té schránky. To znamená, vaše předchozí zkušenost s komunikací v daném kontextu může toho chudáka, který vlastně vůbec neví, že vy máte špatnou zkušenost, udělat obětí vaší špatné nálady ze špatné zkušenosti z minulosti. Naopak můžete mít dobrou zkušenost a věřit tomu dalšímu, nebo vůbec neočekávat, že by měl nastat nějaký problém. A jak už jsem říkala, můžete být zklamáni. Čili svých vlastních předpokladů a svých vlastních zkušeností bychom si měli být vědomi a v té další komunikaci s jiným člověkem, než s tím, s kterým jsme tu špatnou nebo dobrou zkušenost udělali. Začínat, jako kdyby to bylo poprvé, protože ono to s tím novým člověkem většinou je poprvé. Další může být, že nám nefunguje zvonek a ten chudák dole zvoní a my to neslyšíme. To znamená, já to tady mám jako špatné spojení. Ten člověk použije něco, co my nevnímáme jako signál ke komunikaci. A nebo nám řekne málo informací a my si myslíme, že to už je všechno, ale on tím jenom testuje, jestli může teda začít s námi komunikovat. Další, my se můžeme rozhodnout, že prostě neotevřem. To znamená, on tam zvoní, zvonek funguje, on možná ví, že my jsme uvnitř, protože se třeba ptal sousedů, ale my ne a ne otevřít. E, takhle Komunikaci to vypadá například, když já se o něčem nechci bavit. A teď ten druhý mi říká, no ale počkej, to musíme probrat. Já ti chci říct, jak se cítím. Nebo eh, já chci si postěžovat. Já bych potřeboval nebo potřebovala, abys mi vysvětlil. A ten druhý prostě nic. Neotvírá, není ochoten spolupracovat. Hm, tak tady se musíme zachovat jako pošťák. Prostě odejdeme, hodíme do schránky upozornění, že jsme tam byli, ať si to vyzvedne. Neboli požádáme, až budeš mít náladu, tak řekni, že máš chuť to se mnou probrat. Ale je vždycky dobré říct, budu ti moc vděčná nebo moc mě to pomůže. Prostě dát najevo, že je to pro nás důležité. Ale ani tak neznamená, že ten dotyčný přijde a řekne, no tak co jsme chtěla říct. Co jsme chtěla vyčíst po videu, nebo že já přijdu a řeknu, tak co jsem zase udělala špatně. <laughs> to, že já chci komunikovat, neznamená, že ten druhý je ochoten nebo připraven, musíme s tím počítat. No a o zklamaných nebo chybných nadějích už jsem hovořila, to znamená, přijdu domů a mám výbornou náladu a někdo mi takzvaně zkazí. Můžu vás uklidnit, náladu si nechá skazit každý sám, urazí se taky každý sám, naštve se, anebo nekomunikuje taky každý sám. Čili musíme si uvědomit, co děláme hlavně my. A pokud máme situaci, že s náma nikdo nechce mluvit, tak je dobré se zeptat, co se stalo. Což je taková hezky otevřená otázka nebo Můžu s tebou mluvit? Prostě klást otázky. Neříkat: Tady se mnou nikdo nemluví, všichni se na mě vykašlali, tady je to tak studený, to je hrůza, protože to jsou jenom takové výčitky. A můžu vás ujistit, že s takovýmhle vyčítavým tónem nikdo moc nebude ochoten se s vámi bavit. Pak může být porušení nepsaných pravidel nebo vyžadování nepsaných pravidel. Tady je důležité vědět, že pokud ta pravidla nejsou psaná, tak to není dohoda. A to, že já něco očekávám, no tak to může dát do pohybu takzvaný Zimmermanu frustrační komplex nebo kompozici, čili očekávání a zklamání. Takže zkuste svá očekávání mít spíše menší, protože pak i to zklamání je trošku menší. No a pak můžeme narazit na pošťáka, který není pošťák, ale je to převlečený zloděj, který zvoní, abychom otevřeli dveře a co to je otevřeme, tak nám tam strčí nohu a jde nás přepadnout. Což je takzvaná změna kontextu, kdy ten agresor nedá agresi najevo a ukáže až když je to pro něj bezpečné. Moje oblíbená Pohádka na tohle téma je Karkulka, případně Perníková chaloupka, protože to jsou dvě pohádky, které zná každé malé dítě. Takže v Karkulce víte, že agresor vlk ze začátku mluví jako kamarád a ptá se, co to máte v košíčku, a kam jdete, a kudy, a s kým bydlí babička. A když se to všechno dozví, tak vás předběhne, pošle vás tou delší cestičkou a všechno vám to před nosem vyfoukne. Takže zkuste nebýt úplná karkulka a zejména s lidmi, které neznáte. Neříkejte úplně detaily všeho. Co jdu dělat, kam jdu, co mám v košíčku, v kapsičkách, co mám připraveno. Může to být nebezpečné. Pak může nastat krize. Tu si můžete představit tak, že například otevřete pošťákovi a on dlouho net, tak vám tam omdlí. Okamžitě se mění kontext a z toho, že pošťák vám nese psaní, se stává, že vy resu resuscitujete pošťáka a voláte mu záchranku. Čili i v té komunikaci může nastat nějaká krize. Někdo se zhroutí, někdo začne plakat, někdo začne se vstekat. Tak je dobré vědět, co v takovou chvíli dělat. A pokud můžete, tak ošetřit toho člověka, který je zrovna v úzkých předtím, než pokračujete v komunikaci. Rozhodně není dobré se takovému člověku smát a nebo nějakým způsobem spochybňovat jeho právo na jeho pocity. Jsou to jeho pocity, ty pocity můžu ošetřit anebo můžu nechat toho člověka, ať se uklidní a přerušit danou komunikaci. No a potom může být zmatení rolí, protože vy můžete pošťáka zvát na kafe a vařit mu bábovku, anebo naopak pošťák může vás začít svádět. To je zmatení rolí, kde já jsem připraven na nějaký kontext, vím, co bude následovat a někdo mi to zmate. Takže buďte na tohle všechno připraveni, minimálně se snažte poznat, když to nastane. Takže pokud známe souvislosti, tedy ten kontext, tak jsme si vědomi prostředí, v jakém to probíhá. To znamená, že jsem doma, jsem na návštěvě, jsem na poště, jsem v zaměstnání. Pak jsme si vědomi svých rolí a můžeme to i říct. Teď s tebou mluvím jako tvoje maminka. A teď s tebou mluvím jako tvoje kamarádka. Teď s tebou mluvím jako někdo, kdo zažil rok 1968. A teď s tebou mluvím jako někdo, kdo je zklamaný, že prostě si třeba lhal paní učitelce. Jo? To znamená, já když řeknu tu roli, jako kdo s tebou mluvím, tak vlastně toho druhého upozorním na to, že se změnily podmínky, že najednou prostě mluvím nějak jinak. Je dobré, když mluvím jako kamarádka, tak když nemluvím, teď s tebou mluvím jako kamarádka. A trochu se usměju. A se, když mluvím vážně, tak teda teď mluvím jako ta maminka, která se fakt zlobí. Vidíte? Verbální a nonverbální by měly být v souvislosti a měly si odpovídat, aby ten člověk nebyl zmatený. Teď se bavíme o úskalích a já vám naznačuju, jaká všechna úskalí vás při komunikaci mohou potkat. Ale vůbec se nebojte, protože pokud najednou se změní nějak atmosféra, tak je dobré se zeptat, počkat, počkat, my se teď hádáme, nebo něco se stalo, nebo ty už se mnou nemluvíš jako moje kamarádka. Klidně si to ujasněte, protože to, že položíte dotaz, může minimálně vám objasnit, jestli vy se mýlíte nebo ne. Měli bychom si být vědomi svých předpokladů, to už jsem vám říkala, pokud já jsem předpokládala, že teď se budeme veselé bavit o tom, že mi neseš nějaký psaní a ty místo toho chceš na kafe, no tak si porozumíme lépe, než když já se snažím přizpůsobit a začnu se chovat zmateně, a najednou nevím vůbec vlastně, co tu děláme, proč tu jsme a co vlastně probíhá. To vám budu povídat za chviličku, až vám budu říkat o třech stavech našeho vědomí během komunikace. No a je dobré být si vědom určitých hranic. Hranice má každý svoje a pak máme mezi námi nějaké území nikoho, kde můžeme my sami posunovat kolíky na svém klejmu, ale měli bychom požádat o dovolení. A pokud vstupujeme na cizí území, tak bychom si toho měli být vědomi, že narušujeme něčí hranice. Protože když si toho nejsme vědomi my, tak on nás na to upozorní tím, že se začne vstekat, nebo začne být agresivní, nebo začne plakat, nebo se nás začne bát. My bychom si toho měli všimnout. A pokud jsme lidé, kteří se chtějí dohodnout, tak bychom toho, že jsme přestoupili nějakou hranici, měli radši nechat a hned se omluvit. Jsme si vědomi a sledujeme emoce vlastní a stav vlastní a emoce druhého. My během složité komunikace můžeme začít být unaveni, může nás to začít dráždit, může nás to nudit je důležité, abychom si to uvědomili, abychom věděli, že se mění to, jak mluvíme a může se měnit i to, jak posloucháme. Takže být si vědomi vlastních emocí a vlastního stavu, být na stráži, tomu se říká sebereflexe a velmi to usnadňuje alespoň naše pochopení toho, co probíhá. To, jestli to pochopí ten druhý, to záleží na tom, jak on nebo ona sledují své emoce a vědí jejich vlastní stav. Měli bychom znát a respektovat vlastní a cizí práva. A pokud nevíme, tak bychom se měli domluvit. To znamená, teď mluvím já třeba. Nebo uh, mám právo si to rozmyslet. Změnily se podmínky. Najednou mi říkáš něco, s čím jsem nepočítala. Tak mi dej čas, já se nad tím zamyslím. To je právo každého člověka. Nikdo by nás neměl zahánět do pomyslného kouta a neměl by využívat toho, že jsme zmateni. Pokud to dělá, tak to není fér. No a měli bychom umět vyjasňovat. Hodně dobrá věc je pauza. A když udělám pauzu, Vidíte, jak dlouho ta pauza může trvat? Je to velmi zajímavé, ale nejistí lidé se snaží tu pauzu zaplnit. Takže když udělám pauzu, tak se možná i něco dozvím. A je dobré se ujistit, případně vysvětlit, případně se dožadovat nějakého vysvětlení nebo zopakování. Můžeš mi to prosím zopakovat? Asi jsem rozuměl špatně? Případně říct tu svoji domněnku. Teď to vypadá, jako že mi něco vyčítáš. To jsou všechno povolené způsoby komunikace. Říká se tomu hrát s odkrytými kartami. Já si neschovávám eso v rukávu. No a měli bychom znát svou sebedefinici. O sebereflexi už jsem hovořila. Sebedefinice zahrnuje: Já jsem takový a takový člověk já mám tu a tu roli, případně udělala jsem to a to a teď bych potřebovala rozumět, co si mezi tím udělal nebo udělala ty. To znamená tu sebedefinici, si můžete jen tak pracovně udělat, kdo jste, co máte rádi, co nemáte rádi, kam jdete a čeho všeho jste už dosáhli. Řada lidí bohužel má sebe definici, já jsem ten, který všechno vždycky zkazí, já jsem ten, který se neumí vyjadřovat, nebo já jsem ta, která se pořád plete, nebo já jsem ta, která se snadno rozčílí. Řada lidí má taky sebe definici, já jsem ten, kdo má vždycky pravdu. Je dobré vědět, jakou sebe definici máme a pokud Přijde na nějaký konflikt, tak je dobré tu sebe definici uvést. Další a? Teď jsem vám tam šoupla. Něco, co neumím. Jo, už to umím. Mezi námi existují lidé, kteří komunikují různým způsobem. Pro jednoduchost tady máme rozdělené komunikační typy. Určitě znáte typy osobností cholerik, melancholik, flegmatik a sangvinik. To jsou takové typy lidí. No a samozřejmě tyto typy mohou komunikovat určitým typem. Takže cholerik, to je nevyrovnaný takový ten velice rychlý, rychle komunikující, vznětlivý typ, říká se mu expresivní, to znamená on velmi Vyjadřuje své emoce, vyjadřuje je i slovně, může hovořit hrubě, přitom to tak nemusí myslet. To znamená, expresivní typ většinou mluví rychle, mluví emocionálně a snaží se věc rychle zkomunikovat. Pak máme analytický typ. Analytický typ expresivního pěkně otravuje, protože analytický, analytický typ dělá velké pauzy. V nichž analyzuje, co bylo řečeno, potom analyzuje, co on na to odpoví. Takže komunikace s analytickým typem může zabrat hodně času. Pak je ty přátelský, který ke komunikaci potřebuje pocit: jsme kamarádi, rozumíme si, a je ti fajn, a jak se máš, a co cítíš. Um, představa, že expresivní a přátelský typ, spolu komunikují, tak dovedete si představit, že se docela často pohádají. Za to pohádat se s typem analytickým je poměrně složité, protože analytický typ vám udělá pauzu a čím jste expresivnější, tím další ty pauzy jsou, protože on přemýšlí, co se vám stalo, co se děje, co na to mám říct. Takže ta komunikace zabere ještě víc času. No a pak máme ty řídící, který se vás neptá, on vám to prostě řekne a vy uděláte to, co on říká. Něco vám není jasný? Ani nepočká, až mu řeknete, co mu není jasný, nebo co vám není jasný a normálně pokračuje dál. Hele, tak prostě to uděláš a hotovo. Jasný? Dobrý, jsem rád, že jsme se, nebo ráda, že jsme se domluvili přitom vykoukáte, říkáte, ale děti, já jsem, no tak ticho a běž do toho. <laughs> Takže to jsou různé typy. Samozřejmě těch komunikačních typů je daleko víc. A jen tak pro ilustraci. Čtyři se většinou lépe pamatují než 20. Slíbila jsem vám, že vám povím o třech stavech mysli. E o těchto těch stavech mysli jsem se dozvěděla, samozřejmě zažila jsem všechny tři mnohokrát na té fotce, to jsem já, ta zrzavá, s kamarádkou a je to někdy za doby vysokoškolského studia. A tady vidíte stav mysli osvícena jasno, kdy ten člověk, ten zrzavej, tedy já, fixuje tu svoji kamarádku, a prostě těmi gesty dává jasně najevo, že je to takhle a takhle a prostě čemu nerozumíš a tak. Zatímco ona se izoluje. Vidíte, jak tam má takhle proti mě ten loket, kouká dolů a ona jako se nenechá řídit. Nemusí být v tupém prázdnu, ale to, co vidíte, tak rozhodně není efektivní komunikace. Rozhodně to není spolupracující. Takže jsou tři stavy mysli. Tupé prázdno, tam si říkám, pro boha, co to je, co se děje, co mám říct, je, je, něco jsem zapomněla. Maminko, proč mě jsem, je, co, co bude, co se stane, to bude průšvih, to bude hrozný. V tomhle stavu mysli většinou sbíráme informace a většinou, pokud někomu ubližujeme, tak jenom sami sobě. To bychom neměli dělat, měli bychom si uvědomit, že jsme v tupém prázdnu, a položit nějakou otázku. Nebo říct aspoň něco posledního, co si pamatujeme. To znamená, já teď jsem úplně zmatená, protože já jsem myslela, že jsme tady na nákupu, ale ve skutečnosti najednou koukám, že to je přijímací pohovor na pozici ředitela. Já jsem úplně... Můžete mi dát, prosím, chvilku času? Můžete mi dát nějaké materiály? Já si to prostuduju, já si to všechno zjistím. Prosím? <laughs> Takže tohle je tupé prázdno. Tam je důležité to prázdno naplnit nějakými informacemi, kterými rozumí, kterým rozumíte. E tak zhruba v 10% komunikace je efektivní spolupráce. To je takové to pinkání, že já rozumím, co on mi říká, on rozumí, co já mu říkám, vzájemně se doplňujeme, dohadujeme a hezky nám to funguje. Opravdu tohle probíhá tak v 10% komunikace. Měli bychom se snažit všechny naše rozhovory dostat do té efektivní spolupráce, minimálně bychom se o to měli pokusit, kdy jen to jde. No a pak je osvícené jasno. No to je katastrofa. Tam víte úplně přesně, jak to je. Víte, co ten druhý si myslí, víte, co on potřebuje slyšet. Vy mu to všechno chcete říct, protože vy máte pravdu. A vy to víte úplně nejlíp a všichni budou mlčet, protože vy jim to vysvětlíte, čemu nerozumíš. V osvíceném jasnu se dostáváte do situace, kdy Převálcujete druhého člověka rozhovorem, on se odplazí a bude se vám dalších sto let vyhýbat. Osvícené jasno uh, prokazuje nebo ukazuje každý, kdo fanatickým způsobem, bez poslouchání toho, co ten druhý by chtěl nebo čemu nerozumí, prosazuje svoji vizi. Um, už jsem vám ukázala, že já se do osvíceného jasna dostávám poměrně často, musím si na to dávat pozor. A vždycky, když vidím zmatený výraz v očích svých posluchačů, tak si říkám, a ah, brzdě, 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 cajt hamlová, seš v osvíceném jasnu zpomal. Takže je dobré si všimnout, v jakém stavu vědomí jsme. Je dobré se zeptat, Rozumíš mi, rozumím ti správně? Je dobré odpovědět na ty otázky sám sobě, případně, pokud jsem v tom tupém prázdnu. A je dobré usilovat o tu spolupráci, to znamená udělat prostor. No a je dobré se bránit, pokud vás někdo. Převálcová vás ve svém osvíceném jasnu, tak je dobrý. Jako brzdě, brzdě, počkej, počkej, počkej. Vrát se trošku nerozumím, to už je na mě moc. Znáte to ostatně sami. Vždycky je dobré vědět nějaká pravidla. Komunikace by měla být taková, abychom dodržovali pravidla provozu. Jedním z takových základních pravidel je nesuďte, abyste nebyli souzeni. Čili nenálepkovat, neříkat, no to seš celá ty, nepoužívat jako ty seš hlupák nebo ty seš takovej onakej. Dávat si na to pozor. Uvědomme si, že když hovoříme, tak v našem jazyce, zejména v češtině, je přítomno hodně hodnocení. Je trošku rozdíl, když já řeknu, že někdo je chytrý nebo vychytralý, když je někdo moudrý nebo přemoudřelý, když je někdo naladěný, když je někdo nenaladěný. To jsou všechno různé hodnotící výrazy. Je velmi těžké, a schválně si to někdy zkuste, hovořit v takovém tom středním nehodnotícím neposuzující modu. Je to velmi těžké, ale pokud se o to snažíme, tak se v tom zlepšujeme. Pokud nevíme o tom, že hodnotíme v jazyce, tak můžeme často narazit na lidi, kteří něco vnímají osobně. E, další můžeme mít určité stereotypy, které se týkají určitých vlastností nebo rolí. Takže je rozdíl, když o někom řeknu maminka nebo matka nebo máti. Zase příjemce informace si může udělat představu o tom, co já tím myslím, bez toho, když to vysvětlím. Všichni víme, jaký je rozdíl mezi macechou a matkou. Všichni víme, jaký je rozdíl mezi vítězem a poraženým. Všichni víme, jaký je rozdíl mezi obětí a agresorem. A je důležité, abychom věděli, že pokud použijeme nějaké to takovéhle hodnotící slovo, takže ten druhý ale tím může myslet něco jiného. Není to úplně přesně tak, jak to cítíte a vnímáte vy, takže je dobré si ty pojmy nějak sjednotit a vyjasnit. Vždycky, když dojde k nedorozumění, je dobré definovat, kde se stala chyba, čemu jsme nerozuměli, co si pod daným pojmem myslím já a co druhý. Je dobré, abychom sami vstupovali do rozhovoru, jako že se jedná o výměnu informací. To znamená spíš tou rozumovou, takovou tou racionální formou rozhovoru, protože pokud bojujeme, kdo vyhraje a kdo toho druhého utluče lepšími argumenty, nemusí ten rozhovor dopadnout v náš prospěch. Je dobré vědět, že může se druhý cítit ohrožen, dává nám to většinou najevo svými neverbálními signály, čili začne se krčit, může začít plakat, začne ustupovat, choulí se, tak v tu chvíli bychom měli ubrat a neměli bychom ho v tom nechat vykoupat. Eh, pak jsou témata... V dané kultuře, kterým se říká tenký let nebo chůze mezi vejci, v naší kultuře těmi e, trošku problematickými tématy jsou téma smrti, téma chudoby, téma nějakého postižení. Také lidé neradi slyší a neradi hovoří o své samotě. Někdo se bojí hovořit o svém stáří, e, někdo se cítí mladý a nerad vlastně slyší, že už má nějaký věk. Nevždycky je vhodné hovořit o rodině. No a co se týče problematiky sexu a různých praktik, myslím si, že náš prostor je nyní úvah o těchto věcech skoro přeplněn. A vidím velice zajímavý kontrast s dobou tak před dvěma sty lety, kdy Hovořit o sexu bylo tabu, za to smrt byla běžnou součástí každodenního života. V dnešní době je to obráceně. Hovořit o smrti je tabu a sex jako by byl běžnou součástí našeho života. Přitom jsou to jenom určité kulturní zvyklosti, jsou to určité pojmy a je dobré s nimi šetřit, protože jsou to pojmy, které se někoho mohou dotknout. Samozřejmě existuje koncept člena nějaké skupiny. Velmi často hovoříme za nějakou skupinu. Já jsem se dostala jednou do velikého problému, když jsem hovořila na českém rozhlase dvojka. Je legrační a na to mě upozornil kolega, když jsem mu se svěřovala s tímhletím problémem. Tak já jsem tam použila my Češi. Tak já jsem Češka, e, hovořila jsem na bývalé stanici Praha, mohla jsem klidně říct já Pražačka nebo my Pražáci, mohla jsem dokonce říct my Žižkováci, ale já jsem použila my Češi. A použila jsem to jako, že my Češi většinou děláme to a to. A ozval se nějaký posluchač s výtkou, že už toho má dost. Jak se na celostátní stanici vysílání, které jde i na Moravu. říkáme Češi. Proč neříká mi Češi, Moravané a slezané. Já jsem se nad tím zamyslela a říkám, já nemůžu přece mluvit za Moravany a Slezany. To by byla drzost, to by ten pán klidně mohl protestovat, protože já nejsem ani Moravan, ani slezan. Já jsem řekla mi Češi. Říkám si, co bylo špatně. Tak jsem to probírala s různými kolegy, s přáteli a tam jsem se právě dozvěděla, že dvojka býval rozhlas Praha a že to bývalo vysílání sice celoplošné, ale tedy Praha. A oni říkali, no víš, já když jsem na Moravě, já nikdy neslyším mi moravané Češi a slezané. Já vždycky slyším, my moraváci, tady u nás, my děláme. <laughs> tak jsem se uklidnila. Ale dodnes mi to vrtá hlavou. Tak jestli mezi vámi posluchači sedí nějaký slezan, případně nějaký moravák, tak bych poprosila, jestli by mě jako Češce laskavě řekl, jestli vnímá, když já jako Češka říkám mi Češi, jestli to vnímá jako urážku. Já pevně doufám, že ne. Samozřejmě, zároveň jsem vlastenec, ale já jsem obyvatel České republiky. V duchu si říkáme, si to ty moravany a slezany rovněž neštve. Ale nevím. Možná jsme měli zvážit víc, že my Češi jsme možná rozpínaví? Nevím. Takže tady jsem vám ukázala jenom, že pokud člověk drží koncept člena nějaké skupiny, může narazit na to, že druhý se cítí, tím jeho konceptem člena, nějak ohrožen nebo vytěsněn nebo opomíjen. Nemusí tomu to být tak a často to nejde vysvětlit. Jinak je dobré vědět, jaké skupiny chci být člen a jaké skupiny nechci být člen. To znamená, pokud se mnou někdo mluví jako s členem nějaké skupiny a mně se to nelíbí, mohu se ohradit. Takže já si vážím, že pán z Moravy se ohradil, že co nějaká Cajdhamlová má říkat mi Češi. Chápu to. Sice tomu nerozumím, ale chápu to. Tady máte druhy komunikace. E, nejčastější naší komunikaci je náš vnitřní rozhovor. Probíhá tak často, že si ho už ani neuvědomujeme. To znamená... Velmi často se sebou mluvíme a co já jsem to ještě chtěla, a já jsem ještě tady chtěla, a co on to povídá, a proč mi to říká, a tohle už jsem slyšela. A když takhle ten vnitřní rozhovor převládne, tak my vlastně ztratíme kontakt s tím, co nám kdo říká. Může to být docela problém. Potom existuje skupinová komunikace, to je takový to, že se lidi povídají třeba. Dneska už to v hospodě nezažijete, protože hospody jsou zavřené. Ale dřív jste mohli být u, něk, u ně, nějakého stolu, bylo vás tam víc. A slyšeli jste, jak jiná skupina nahlas si něco povídá a vy jste byli nechtěnými svědky, Čili existuje skupinová komunikace. No A velmi, um, velmi oblíbená je masová komunikace, mas média kdy ta média hovoří za nás, za všechny. Takže tohle to může docela výrazným způsobem ovlivňovat i rušit komunikaci, která probíhá mezi jinými lidmi. Pak můžeme mít komunikaci přímou, to znamená mluvím takzvaně z očí do očí, napřímo vyhledám toho člověka, anebo zprostředkovaně. Ať už mu píšu SMS, nebo mu píšu mail, nebo mu píšu dopis, nebo mu vzkazuju přes sousedku nějaký vzkaz. Prosím, pokud dojde k nedorozumění, doporučuji řešit ho vždycky přímou komunikací. To znamená, vyžádat si osobní rozhovor. Je to lepší, protože během toho zprostředkovaného se spousta věcí ztratí. Minimálně těch 75% té mimoslovní komunikace, čili ten tón, ten výraz, ten postoj, to držení těla, to koukání do očí. No a potom je komunikace vnitřní, to je komunikace v rámci nějaké skupiny a pak je komunikace na venek. Tohle to bývá časté v zaměstnání, kde si mezi sebou v pracovní skupině něco domluvíme a potom šéfovi jdeme říct jenom část té věci. Také může být komunikace v rodině, kdy se dohodneme, že o tomhle tom nebudeme říkat venku. Je to v pořádku, ale je dobré domluvit, co z té vnitřní komunikace přejde ven. A stejně jako má mluvčího třeba. Česká policie nebo Pražský hrad, tak je dobré vždycky z té komunikace si e, vytvořit nějakého mluvčího, který bude hovořit za rodinu nebo bude hovořit třeba, když jde na rodičovskou schůzku, tak bude hovořit za to dítě. Bylo by dobré, aby ten, za koho se hovoří, věděl, co se za něj bude říkat. A pokud možno, aby s tím souhlasil, nebo aspoň. Neměl proti tomu větších námitek. No a pak existuje komunikace formální, kde já říkám formálním způsobem formální věci. V anglosaském prostředí se tomu říká small talk, to je takové to hovoření o počasí nebo vyslovování důvěry, nedůvěry. Jsou to formalizované věci, které nemají příliš vypovídající hodnoty a většinou nemají příliš osobní tón. Je to neúplně osobní komunikace. Ta neformální, ta bývá eh, s vyjádřením pocitů, bývá s vyjádřením postojů a musíme si dát pozor, abychom na sebe neprozradili víc, než chceme. Čili vždycky, když je tenká půda, buďte raději trošku víc formální. S tou neformální opatrně. Zaměstnání neformální komunikace může být uvozována tykáním a formální může být vykání. A tady bych vás chtěla upozornit, že příliš brzy si s lidmi začít tykat má spoustu nebezpečí, protože přece jenom ztratíte ten odstup. Je to zajímavé, ale v pracovním kontextu je to vykání trošku bezpečnější. Tady máte, v co všechno může vyústit komunikace. No tak nejlepší je schoda. Rozumíme si, shodneme se, souhlasíme. Je to velice malý, eh, malý blok komunikačního vyústění. Daleko častější je vyjasňování. Čili my jsme si nerozuměli, ale každý z nás se snaží vyjasnit své stanovisko nebo svůj požadavek a snažíme se to udělat tak, aby nám porozuměl ten druhý. Čili si vyměníme trošku role, čili já vysvětluju tak, abych já to když tak pochopil, kdybych byl na tom druhém místě, klademe otázky a cílem je shodnout se a vyjasnit si. Pak existuje něco, co se v našich podmínkách používá velmi často a to je kompromis. Kompromis to je vlastně takový slib do budoucna, je to smlouva o smlouvě budoucí. Udělat kompromis mezi tím, jestli budeme mít pruhovanou nebo kytičkovanou pohovku, je docela problém. Vyústění kompromisu v tomto případě může vést několika výsledkům, takže buď se Uh, oba vzdají svého přání a koupí se jednobarevná pohovka. Pak jsou naštvaní oba. Druhá možnost je, že koupíme jenom pruhovanou. To není kompromis, ale to je, že jeden dostane přednost. Pak ten druhý může chtít na to třeba kytičkovaný polštářky. To je ten kompromis. Čili ty vybereš pohovku, já vyberu polštářky. V těch bohatších rodinách se koupějí obě pohovky, ale za chviličku doma není k hnutí, čili tohle je metoda, která stojí mnoho peněz a většinou je to dlouhodobě neudržitelné. Ale správný kompromis se dělá tak, že my vystoupíme jakoby o úroveň výš a řekneme si tak, o pohovkách rozhoduje expert na pohovky a to seš třeba ty, ale za to my že já budu moct rozhodnout, třeba jaký auto si koupíme. A tohle je pravý kompromis. Kompromis je, že my si slíbíme, že když toto rozhodneš ty, tak toto potom můžu rozhodnout já. Je dobré, aby tento kompromis byl dodržován. Horší případ vyústění nějaké komunikace je konflikt. Konflikt znamená, že my si rozumíme, ale nechcem to tak. To znamená, nastává boj. Konflikt se řeší tak, že problém rozložíme na části a řekneme si, tak v tomhle se shodneme, tohle se ještě musíme vyjasnit, tady v tomhle můžeme udělat kompromis a jenom tady v téhle věci se nedohodneme. Čili dohodneme se, že se nedohodneme, a můžeme zavolat prostředníka, poradit se s odborníkem, anebo to prostě nechat být. Čili konflikt je dobré neeskalovat. Eskalace znamená, že rozjíždíme takovýto já dám více, já dám ještě více, ty si minulé neříkal, já jsem zase říkal. A rozjíždíme hádku. Hádka je debata, ve které převládnou emoce. Emoce by měly být v rozumové debatě spíš jenom kladné. Pokud se tam vyvrbí emoce záporné, tak je hádka na spadnutí. No a nejhorší možnost je rozkol, kdy se dohodneme, že se nedohodneme, že spolu už nechceme mluvit, že se nechceme už ani vidět a že prostě každý jdeme svojí cestou. Takže pokud pěstujeme kytičku do rozumění, tak víme, kde komunikujeme a co je naším cílem, neboli kde a proč. Víme, kdo komunikuje a s kým a dohodneme se o tom, známe ty role, víme, jak to děláme a snažíme se získat zpětnou vazbu. Což je krásné a měli bychom se o to minimálně snažit. Takže mám-li to shrnout, tak je dobré zjistit, jaký komunikační typ jste vy jste analytický nebo expresivní, jste přátelští a nebo jste ten řídící. Je dobré zvolit si vhodný způsob komunikace. Vždycky tam, kde je tenký let, tak je dobrý být formální. Neformální jenom tam, kde to je vhodné a kde si to můžu dovolit. A jakmile zjistím, že ta neformální je trošku mnoho, tak musím zbrzdit a nastartovat tu formální je dobré vědět, kde mluvím, ke komu mluvím, v jaké roli mluvím a jestli to probíhá užitečně. A je dobré na konci té komunikace se domluvit, jestli jsme si rozuměli. Protože je dobré vědět, že já jsem nemluvila o koze a vy o voze, vy teda mlčíte, ale je dobré vědět vždycky, že jsme si rozuměli. No a je dobré dávat si pozor na své neverbální neboli mimoslovní signály, čili je můj tón hlasu, je moje rychlost hlasu, je můj pohled v souladu s tím, co říkám a rozumím neverbálním signálům toho druhého. A je dobré udělat si zpětnou vazbu, čili rozumíme si a pokud se nerozumíme, tak co není jasné, komu z nás. No a schrnout výsledek komunikace, čili shodli jsme se, nebo jsme udělali ten a ten kompromis, případně budeme si muset dát chvilku pauzu, abychom si věci vyjasnili, nebo na tomhle se nedohodneme, to budeme muset hledat nějakého prostředníka, anebo hele, o tomhle tom já už se odmítám dál bavit. Takže bylo toho mnoho, a tady máte přilákání na příště, a to bude 10.5., budeme si povídat o metodách komunikace, zejména o těch nepovolených. Tak se mějte moc hezky, hodně zdraví a hodně hezkých rozhovorů.